ale začal Ríša jezdit teda už, když byl na základce, ale na kole. A to ještě já si pamatuju, protože Richard chodil do mého oddílu a tvrdohlavě prostě trénoval na kole kdekoliv. A nebyl zvyklý teda, že musí třeba skok na kole trénovat někde jinde, než na takovémhle povrchu. Uplácal si takovou bouli a na tom skákal a byl sedřený, teda pomlácený. Jo, že mamka mu musela ukázat teda, že se třeba musí skákat na trampolíně a nebo do vody. You're America, welcome to a new kind of tension, all across the alien edition.